Existuje jisté umění, které je v realitě považováno za povrchní a možná i trapné. Mluvím samozřejmě o flexení. Tohle slovo už dávno přestalo znamenat jen zatínání svalů na soutěžích. V dnešní době může flexení znamenat ukazování peněz, drahých aut nebo jakékoliv jiné frajeření s majetkem, dovednostmi nebo prakticky čímkoliv jiným. No a přestože podobné ukazování vlastní dominance či statusu může být, jak už jsem říkal, v realitě poněkud nevkusné, ve fiktivních příbězích se často jedná o momenty, na které člověk ještě dlouho vzpomíná, protože jejich oblíbená v nich ukáže svou sílu naplno. Všichni byli fakt nadšení, když se Darth Vader nalodil na Tenetiv 4 a sám vymlátil celou chodbu rebelů. Ano, bylo by mnohem logičtější a taktičtější, kdyby jako první poslal nějaké vojáky, aby se dozvěděl, co přesně očeká, sám by jakožto druhý nejdůležitější muž Impéria šel až ve druhé vlně. Nicméně tenhle moment je flex, jenom když se přesněji zamyslíte nad tím, že Vader se prostě bezhlavě vrhl na loď, přestože nemusel. Ve filmech i jiných dílech z fiktivních světů je mnohem více příkladů, a na nejrůznější z nich se podíváme v dnešním videu. Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. První bude největší flex, co jsem viděl v komiksu a čistě náhodou se také týká Darth Vadera, protože tenhle týpek je prostě absolutní mad lad. V tomhle komiksu vidíme, jak je sestřelená stroskotá na planetě, která je pod kontrolou rebelů, jenže Vader nehodlá nechat tuhle maličkost stát v cestě jeho misi. Rebelové se ho zoufale snaží chytit a tak nakonec dojde k momentu, kvůli kterému jsme tady. Celá jednotka rebelských vojáků obklíčí Vadera a namíří na něj blástry. Jsi obklopen nepřáteli, Vejdre, vzdej se, řeknou mu. Jediné, čím jsem obklopen, je strach a mrtví muži. Opáčí Vejdra odjistí všem termální detonátory. Tahle láška je ještě lepší v angličtině, kde máme You are surrounded, Vader, a jeho odpověď All I'm surrounded by is fear. And dead man. Což funguje prostě líp díky tomu, že v angličtině se dá slovo obklíčit, použít i pro obklopen nebo tak něco, ale to je dohromady jedno. Chápu, že tohle možná úplně nesplňuje to zbytečné použití síly k demonstrování vlastních schopností, ale už jen fakt, že Vader absolutně rozpráší celou jednotku rebelů jedním pohybem, je podle mě dost na to, aby si tenhle moment zasloužil místo na seznamu největších flexů. Nicméně, pokud vás body za styl nepřesvědčily, můžu vám nabídnout Thanose, který hledá svého syna. Tohle hledání ho zavede až za vládcem inhumanu Black Boltem, který sedí na svém trůnu a vyčkává. Black Bolt ví, že za ním Thanos přijde a tak evakuoval celý Atilan a nyní je šílený titán tady a ptá se, kde by mohl najít Tejna. Celý rozhovor Black Bolta v podstatě zesměšňuje, říká mu, že je malý král, vysmívá se, že evakuoval své malé království, ale král neodpovídá nakonec se zvedne ze svého trůnu a ten už v tu chvíli nejspíš ví, co přijde, ale pořád jen tak v klidu stojí. Black Bolt na něj tedy vypustí svůj řev. A tenhle řev má doslova sílu na to zničit planetu. Black Bolt je teda trošku oslabený, takže možná i momentálně to není čistě úplně planetární útok, ale i tak. Je to extrémně silný útok, ale Tana se prostě rozhodne ho jen tak potankovat, přestože by mohl uhnout. Když se usadí pracha trosky, šílený titán jen přiskočí k Black Boltovi a dál se ho ptá, kde je sakra jeho syn. Blackbolt vypadá celkem překvapeně a naštvaně, ale zkusí ještě jednou poslat na Thanose jeho nejmocnější řev. Šílený titán tentokrát tenhle planetiničící útok schytá přímo do ksichtu. A když je povšem, tak chytí šokovaného Black Bolta za hlavu a řekne mu Dobře, nech si svá tajemství, vezmi si je do hrobu a praští s ním ozem. zem. Opřímně snažit se vyslíchat týpka, který na vás posílá takhle mocný útoky, mi připadá jako absolutně typický flex. Navíc fakt, že Thanos, když se rozhodne, že už to nehodlá snášet, prostě chytne Black Bolta za hubu a tím zastaví ho třetí útok, je absolutně epický, nehledě na to, že takhle mohl zastavit už ten druhý útok, což znamená, že ho nechal prostě si dát do jen tak, protože chtěl ukázat dominanci a to je typický flex. Dál tu máme jeden filmový flex z Avengers Infinity War. No a jak jste hádám uhodli, tak se taky týká Thanose. Tenhle fialový týpek prostě flexí úplně celý film, takže bylo fakt těžký vybrat nějaký specifický moment. Ono, když se na to podíváte dost ze abych tak řekl, tak už jenom fakt, že jeho planeta se dostala do problémů s přelidněním a tak ho nenapadlo nic lepšího, než vyhladit půlku vesmíru, je docela flex. Nicméně ve filmu je toho samozřejmě mnohem víc když Hotor zasáhne do hrudníku svou sekerou, tak Thanos jenom prohlásí, že měl mířit na hlavu. Ano, Obrovský flex, protože snažit se poradit Tipkovi, který vás právě málem zabil, co udělal špatně, je pro mě osobně přesně ten druh arogance, kterou člověk prostě při řádném flexení musí ukázat. Pak tu samozřejmě máme začátek celého filmu, kde Thanos porazí halka v pěstním souboji. A tahle scéna měla být původně tím největším filmovým flexem kvůli tomu, že pan šílený titán má celou dobu na ruce Power Stone, což je kámen nekonečna propůjčující tomu, kdo ho má v podstatě neomezenou moc. Ne dobře. Nicméně on se rozhodl ho celý souboj vůbec nepoužít protože Hulk Hulk vypadal jako fajn rozcvička. Ano, mít na ruce celou dobu věc, která vás udělá mnohem silnější než je jakýkoliv protivník, je absolutně bedes a určitě si to zaslouží zmínit. Nicméně nakonec musím Thanosovým největším flexem jmenovat celou tu situaci s Visionem, kdy Thanos projde všemi zbývajícími pozemskými hrdiny jako nůž máslem, aby se dostal ke Mindstoneu, ale Vandě se mezi tím povede zabít jeho přítele a myslí si, že díky tomu má posrantě. Jenže on k ní jenom přistoupí a řekne, já ti rozumím, mé dítě. Vanda samozřejmě vůbec nechápe, jak by jí sakra mohl rozumět, ale on jí řekne, že dnes přišel o mnohem víc, než si ona dokáže představit a pohladí jí po hlavě. Když je na ní vidět, že s ním pořád nesouhlasí, tak jenom přivře oči jako nespokojený rodič, který prosí boha o trochu víc trpělivosti a pak prostě vezme Timestone a vrátí Vyžna zpátky k životu jenom proto, aby ho okamžitě znovu zabil a dokončil svou rukavici proč jsem tohle považoval za větší flex než zmlácení halka s powerstonem, který nepoužíváte? No protože vytahovat se nad někým, kdo právě zabil vlastního přítele a milence, tím, že jste dnes ztratil víc než on, je prostě úplně jiný level a myslím, že každý, kdo v životě o někoho přišel, vám může potvrdit, že to je něco, co musí na 100% bolet mnohem víc, než jenom dostat párkrát pěstí. Přesto je to jsou Skoro planety ničící útoky. Ale navíc fakt, že pak přímo před Vandou Vyžna znovu oživí a zabije e, a totálně zničí všechny její snahy, je taková třešnička na dortu. A to jsem ještě ani nezmínil, jak snadno Tano sporazil všechny zbylé Avengers o chvilku předtím. Teď je čas obrátit svou pozornost k televizi. upřímně, hodně jsem přemýšlel o nejrůznějších seriálech, ale pak jsem si vzpomněl na jeden moment, který je upřímně strčí prakticky všechny do kapsy. A ten pochází z Chcete být milionářem. A já vím, není to fiktivní příběh, ale stejně byste o tom měli slyšet, i když ho pravděpodobně už znáte. No, jedná se samozřejmě o toho blázna, který se dostal k poslední otázce bez použití jediné nápovědy. Na konci už to ale vypadalo, že by mohl být v problémech, když se rozhodl na milionovou otázku využít přítele na telefonu. Jaké bylo překvapení všech, když se ukázalo, že tuhle nápovědu využil jen proto, aby zavolal Svému otci a sdělil mu, že ví odpověď, ale jen mu chce říct, že se právě stal milionářem. Sorry, fiktivní příběhy, ale tomuhle se většina vašich flexů fakt nevyrovná. Vlastně tomu nesahají ani pokoule. Nicméně existuje jedno médium, které překonává všechna ostatní v tomhle prastarém umění. Médium, které mnozí zavrhují jako trapné a právě o tom se budeme bavit teď. Jedná se samozřejmě o anime. V Narutovi například se Kakáš rozhodne ukázat dominanci tím, že dá Narutovi sakuřej Saskemu, který ho vlastně právě dostal jako tým a má je cvičit, takže jim dá prostě za úkol sebrat mu rolničku. A pak místo toho, aby se plně soustředil na boj se třemi velmi talentovanými geníny, si začne číst knihu a u toho čtení je všechny bez problémů poráží. Ano, to je slušná práce. Nicméně existuje postava, které nikdo nesahá ani pokotníky, když jde o toto umění a tou je... Escanor z anime Sedm smrtelných hříchů. Tenhle absolutní medlet symbolizuje píchu. Ano, Sedm smrtelných hříchů, čili on je jeden z nich a on je prostě píchou. A přes noc je jen drobný nesmělý barman. Nicméně přes den se mění na obřího, nasvaleného boha, který se o sobě myslí, že je absolutně dokonalý a on v podstatě je. No a v kapitole, kterou mám na mysli, bojuje Escanor s Esterosou, který je ze skupiny deseti přikázání. Ano, celé tohle anime je v podstatě jako je how to na to, jak špatně pochopit Bibli. V pořádku. Esterosa symbolizuje lásku a tomu vlastně dává možnost zastavit všechny, kdo mají v srdci nenávist a tím zastavit, myslím, v podstatě kompletně paralizovat. Ne, no, v podstatě kompletně paralizovat. Estarosa se tedy objeví na bojišti, všichni stuhnou a v tu chvíli to samozřejmě vypadá, že je konec, protože kdo by dokázal nechovat zášť k někomu, kdo chce v podstatě zničit svět. V tu chvíli se ale objeví Escanor, který přijde k Estarosovi jako by nic. Cože na tebe mé přikázání nefunguje, podíví se Estarosa. Samozřejmě, že ne, proč bych cítil jakoukoliv zášť k někomu, kdo je o tolik slabší než já? Vše, co cítím, je lítost odpoví Escanor a tím započne 20 minut absolutně šileného maratonu flexení na jednu z nejmocnějších bytostí, co jsme v tom anime do tohle momentu viděli. Například Escanor zautočí, Estarosa využije svoji schopnost Full Kanta, která obrátí jakýkoliv fyzický útok proti tomu, kdo ho provedl s dvojnásobnou silou. No a protože tohle je anime, tak Escanorovi samozřejmě vysvětlí, co se právě stalo. Ten se podívá na svoji zakrvácenou ruku, kterou si právě v podstatě sám způsobila prohlásí. Už chápu, není divu, že jsem pocítil bolest. Jsem dost úžasný. No a samozřejmě nemůžu zapomenout na finále, když se mu Esterosa snaží dokázat, že má prostě výhodu, protože ovládá temnotu. Zatímco Eskador má schopnost No v podstatě házet po lidech slunce. Každopádně temnota po z slunce a Fulkántr mu vrátí zpátky o fyzický útok a v tu chvíli se starosa teda rozhodne vrátit mu svým vlastním flexem i ten nejbolestivější úder, který zatím udržel. A tak se mu snaží teda vysvětlit, jak nemá šanci, protože temnota pohledí světla a fyzický útoky nemají efekt jenče na Flexanora. Se takhle tupě vyzrát nedá. Shlédne z vrchu na svého protivníka a řekne Mé fyzické útoky na tebe nemají efekt. Kdo to rozhodl? A sekne ho tak rychle, že Estero se nestihne použít full counter. Tvá temnota pohltí světlo. Kdo to rozhodl? Řekne a pak udělá slunce tak velké, že nejde pohltit a vrhne ho na něj. Já jsem tu ten, kdo rozhoduje. Uzavře svůj proslov a vrátit se zpátky do města. To je vládám všechno k tomu tomu videu, ale možná by mohlo být i nějaký další, kdyby to tak nějak mělo úspěch, takže mi třeba napište vaše oblíbený flexy do komentářů a uvidíme, co bude dál. Upřímně, s animech mám k dispozici dost, protože jsem trošku vykradl tenhle koncept od týpka nux Nuxtaku, který dělá videa o největších anime flexech. Nicméně, speciálně filmy, komiksy a seriály, kdybyste mi mohli dát něco jako vědět v těch komentech, byl bych vám neskonale vděčný, jste úžasní a samozřejmě. Můžete si tady začít odebírat tenhle kanál, dát like, dát dislike, kouknout do popisku, koupit si něco na Alze přes ně a tím mi dopřát nějakou tu korunu. Díky moc všem MVP patronům, k těm se taky by the way můžete přidat v popisku. A jo, no, to už je fakt všechno. Mějte se a někdy příště.